V nové sportovní hale Milana Prokeše v Lázních Kynžvarce v pátek 5. dubna konaly oslavy sportu. Pořadatelem akce byla tělovýchovná jednota Sokol Lázně Kynžvart. Celý program odstartoval v 16 hodin a nejprve se představili sportovní oddíly mládeže. Já si myslím, že to tady funguje úplně fantasticky, protože, jak jsem mohl pozorovat, kluci hrajou fotbal a hrajou to dobře, děvčata hrajou házenou a bylo se na co dívat. No a tady se předváděli i ty badmintonisti, kteří jsou pochopitelně na samém začátku, podle těch papírů, které jsem dostal, ten badminton hrají rok, tak to se ještě nedá nic tak jakoby předvést. Myslím si, že Kynžvart je takovým vzorem pro ostatní tělovýchovné jednoty, jak se starat o mládež. Po představení oddílu mládeže pokračoval program předáním ocenění sportovním osobnostem. Velmi rádi jsme využili tuhle krásnou příležitost oslav dne sportu města Lázně Kynžvart, abychom veřejně tady před velkým početným obecenstvem poděkovali dvou osobnostem kynžvartského sportu. Byl to Jan Kucharik, dlouhodobý činovník, zejména oddílu Kopané, který svého času dělal i správce našeho oddílu. Je to bývalý hráč, který měl spoustu nabídek z okolních klubů, ale nikdy od nás neodešel a zůstal věrný právě našemu oddílu a tělovýchovné jednotě Sokol Lázně Kynžvart. Vedle něj byl oceněn pan Jaroslav Vojáček, který také pracoval od začátku tělovýchovné jednoty velmi poctivě v rámci organizačních záležitostí, byl pokladníkem oddílu a zároveň také jeho firma Vojáček SRO je finančním podporovatelem, dlouhodobým finančním podporovatelem činnosti tělovýchovné jednoty Sokol Lázně Kynžvart. Já si velmi vážím toho, že oba pánové přišli a věřím, že to bylo pro ně velké zadosti učinění. Ocenění sportovním osobnostem předali legendy českého a československého sportu Kateřina Neumannová, Antonín Panenka a Karol Dobijáš. Jak se jim líbila nová sportovní hala? No, já si myslím, že to je super, že tady máte takovouhle krásnou halu, protože to je možnost pro různý sporty, halový sporty a pro děti, pro dospělí, pro závodníky, pro veřejnost, takže já vám ji můžu akorát závidět. Já si myslím, že to je dobře, že tady takováhle hala vznikla, že budou mít zejména děti a lidi tady z Kynžvartu, že budou mít kam jít sportovat, což si myslím, že je velice záslužná činnost. Já si myslím, že vůbec celý to prostředí tady je moc krásný, to fotbalové hřiště, příroda okolo. Viděl jsem ho tam zvonku a pak kolem za hodinu jdeme tam hrát do té haly, tak se vevnitř podívám, jak vypadá, ale u zvonku vypadá nádherně. Je teď jedna velmi důležitá věc, do té haly dostat hlavně ty děti, aby k tomu sportu našli nějaký vztah, aby našli, jak ten sport vypadá, aby prostě možná do budoucnosti třeba i tady z Kynžvartu vyšla nějaká nová hvězdička, ať už fotbalová, házenkářská nebo z jiného sportu, to už je jedno. Moderátorem oslav sportu byla další legenda, tentokrát chebského sportu, Jacek Přibáň. Musím říct, že takovou nádheru jsem zase dlouho neviděl. Pochopitelně v Chebu je taky hala, ale to se nedá vůbec srovnat. Líbí se mi to tady moc a moc. Voní to ještě novotou a viděl jsem a vidím, že ta hala je maximálně využívaná, takže jí přeju nejméně 100 let životnosti a hodně navštěvovaná jak sportovci, tak diváky. Nás zajímalo, čeho si hosté slavností sportu nejvíce považují ve svých bohatých sportovních kariérách. No tak asi by se samozřejmě nabízelo říct olympijského zlata z Turína, což je pravda. Na druhou stranu já jsem celku pyšná, že jsem vydržela v té vlastně světové špičce skoro 15 let. A patřila jsem dlouhou dobu vlastně do světové špičky a pak jsem se stala ještě kromě olympijský zlatý medaile dvakrát mistryní světa, takže to jsou asi ty závody, které mě nejvíc utkaly v paměti. Je to věc, kterou já v tom svém žebříčku takových těch hodnot nebo těch zážitků jako kladu hodně, hodně vysoko. A to je to, že jsem měl možnost si zahrát několikrát za výběr světa a za výběr Evropy. S těma nejlepšíma hráčema, který v té době na těch trávnicích běhali, jako byl třeba Bobby Charlton, Eusebio, Franz Beckenbauer a takovýhle hráči prostě. Keď jsem mal 18 rokov, jsem začal hrát Lígu za Trnavu, tam jsem hral 11 let, pak jsem šel do Bohemky na 3 roky a 4 roky Belgia, 18 let vrcholové. Nebáme se, největší můj zážitok byl dostat se na majstrovstvá světa do Mexika 70. Další úspěch byl majstri Evropy 76, kde jsem dal
ľavou nohou, tou mojou drevenou, druhý gól proti Nemcom a samozrejme Nemci vyrovnali a Tondo urobil tú penaltu nádhernú, ktorou sa proslavil a samozrejme sme zvíťazili. A jak sú na tom osobnosti se sportováním v současné době? Tak dneska sportuju především tak, že podporuju ve sportování svoji dceru, takže jezdím s ní po tenise, že ona hraje tenis. No a když mám já čas, tak v zimě lyžování, v létě běhání, cyklistika, horská turistika, to jsou věci, které mě baví. Já se snažím pořád poměrně hodně sportovat, ale samozřejmě hlava by chtěla hodně dělat, ale tělo říká ne, takže se snažím, ale přesto se snažím hrát. Hraju golf, hraju ještě za starou gardu Bohemky třeba, hraju tenis, stolní tenis, kulečník, karty s Karlem Dobijášem, takže... Mám 71 let, do haly si idem trošku zahrať, ale pred pol rokom som padol niekde v Albrechticích a zlomil som si devinu desinu rebra, tie sú zahojené, takže uvidím. Robíme s Tondom starú gardu Bohemky, ukážem sa tam, trošku detem ukážem niečo, zažonglujem na zemi, to ukážem aj v hale, takže už toho moc nenabehám, ale samozrejme všetko je založené, panenka dobíja, stará garda Bohemky. Sportovní část oslav uzavřelo exibiční fotbalové utkání starých gard mezi TJ Sokol Lázně Kynžvart a TJ Hrozňatov, které skončilo nerozhodně 5-5.